Vladislav Vančura, Rozmarné léto Staré časy Mnozí odvážlivci když se odstli na počátku velikolepého měsíce června. Usedají do stínu platanů a jejich urputné vzezření se stává mírným. Hle, větvový a vysoký sloupec rtuti jež se zdvíhá a opět klesá připomínající oddech spáče. Hle, v slunečníku a tato tvář kdysi hrůzná. Ať pozhoví nos a odulí red, jež vyrazil z obličeje tak prudce, ať se mírní, neboť probůh, město je klidné. Uprostřed žírných polí je dosti dvorců bílých ve smyslu národního básnictví. Zbíčku jsou voly, jelovice jsou stelné a ten tam je máj. Pokud možno, buďte oděni bíle a seďte váhavě před svým hotelem. K děsu. což není dosti dobrý příklad pro otců, kteří se přepásali, a kabát na lokti krok co krok se blíží k podjezdům sadů, aby usedli na stoličku již připravenou. Tehdy markitánky léta v kapotu ve střevících ploských a růdušných, ve střevících jež nezrývají cest, chodili muž od muže, stolici od stolice a vyňavše blok z vidutého kapsáře trhali lístek po lístku. Kocholíky jich nosu se zarděl, kdykoliv mluvili k svému hostiřkouce. Dobrý den, pane, není dnes krásné jitro? Není vám vhod tato desátá hodina, jež právě slétá ze starobilé věže baziliky svatého Vavřince? Domníváme se, že čas propůjčuje více v děku než cokoliv jiného a v skutku deset je více než devět. Na tento chrám se kdysi nadávalo velmi urputně, nebo jej stavěl hýsek, který měl dosti drzosti, aby pozměnil půdorys proti pravidlu. Znali jsme tohoto stavitele a můžeme říci, že se nám líbil, jakkoliv byl poněkud prostopášný. Jakže? Děl starý pán, tento kostel je pochyben a proti předpisům dobrého stavitelství? A tuto věc jsem spozoroval až dnes. Spozoroval jste ji velmi správně, pravila dáma. Avšak uhodnete, že tento můj klobouk sloužil devatero sezón jako výstřední bouřlivák? Ach, můj milý, on i bazilika se vžili a jejich provinění se stala řádem světa. Neboť ať poznovu dím, Čas propůjčuje důstojnost i zrůda. Hola, hola, nestojí tyto hovory za opakování? Přivádějí snad zmíry potivý krok? Nejsou dosti pravdivé a nepáchnou téměř na prostou prostředností?